Ahoj lidi, dneska natočíme video, jak se zahrajeme Fortnite. Zahrajeme se asi. Už na tohle. No, myslím, že vás to pobaví. No, užijte si školu. Napište mi do komentářů vaše jméno a uvidíme. A jednoho z vás si přidám. Dokonce i víc se přidám. Je to daily coins. Já mě úplně koukal, jak to stalo, ale to je jako jedinej stavím, nebo? Bože, a mě za mnou přes to, ale co to má za brokovnici? Já se vezmu havok. Havok. No, víte co? Asi vezmu tu. Ne, počkej. Je tu havok. Jo, tak mytickou havoku, ok, vezmu si havoku. Já když tak já to hraju. A mě ještě jeden blbej rekorder, který mi zasměňoval samohla. Tak mě zabili ze zadu, kámo. Ach jo, zezadu chodí hlavně. Za to mu budu taky nazvat. Ne, ale co to mělo být, kámo? Však to byla moje. Za 207. Za 207. Mama? No ještě napadne jméno Toxic, protože ten Toxic mám kámo jmenovaný na Xboxu. Já nevím, koho to všechno dopadne. No to kámo ze zadu šel ten Číňan. Tady, kámo. Malagy, ne? Trošku ne. Bum. Krásná hlava. Bum. Kámo.
A teď jedu jak bík. Kámo, hele, sorry, teď jsem se zdanil. A vyšel do boxu. Stává se ale. Hodně lidí chodí do boxu, no. No co? Kámo, co? Já mám za 215. Cože? Ale obestavoval ho. Kámo, ale já letěl. Já, kámo, chtěl jsem, aby to odletělo na něj. Ne, žádný hvězd. Bum, bum. Jak se mi zdrhnul cápeček. Bum, ba, ba. Bum, dostal, neměl jsem hrát. Mám jako bratrance, který ho učím teprve Fortnite, no. Ale jako demo to a mám i kamaráda, který ho učí Fortnite. Na Xboxu, kde je ten Toxic Geo a baví ho to, ale přidal jsem mu tam klávesnici a myš, aby chtěl to hodněkrát zkusit. Tak jsem to dával zkusit. Nechtěl jsem to dávat zkusit, ale pak jsem se rozhodl, že mu dělám radost a udělám mu to. Kámo! Jo, a mám dalšího bratrance, který se to učí sám. A říká, že je tak furt lepší jak někdo prostě, já nevím. No tak nezavitoval jsem se sám a kvůli němu zemřu. Cože? Kam? Jedno. Nechápu, jak mi to udělal, ale OK. No, kamo, já se znova nahytuju furt. Oh, yes, kill. Pospravujeme ho. Jeden dostal krev.
215. Nemáte náhodou u počítačů mikrosvíce, no? Máme. No. Vysmrkej se, nebo to vypne. Jo. Tam natáčím. Ano, slyš. Pořádně. Já jdu s tátou do práce, máš? Ne. Jak s tátou odvízt? Odvíz tátu na jednu krátku, tak přijede, jak chce, aby to udělala na nasadek na jednu krátce. Babička vám dá v 6 večeři, jo? Párek vám hotový. Dneska. Ano. A takže ať babička zavolá, ten komu držíme. Babička zavolá třeba nebo řekne Niky, že je večeře hotová. Ty řekneš, nevypne počítač, a budete večeřit, ano? My budeme tak ve 8 zpátky, pak si můžeš pustit Filda, tužičko a ty můžeš být na počítači. A kde je telefon? No, A jim nabyste, já že ta nabíječka to není. Je to chápu. Já nevím, kde je totiž ta nabíječka. No. PlayStation? Co jsem ti říkala včera? Říkala jsem ti to? Ono to ještě nejde. Jo, se trochu napět. Ještě dostala. Jak, cože, jak? Kolik kdybych tam neměl ty... Jedno. Možná jsem krádeži v pátek, nebo že bude už pátek. Máš sprajovat, ti říkám. Jak budu sprajovat, já. Bum dostal. Zapeč, kde po něm? Pod kopem. Bum dostal. Co máme? Jo, takže bank. Nožu. U vás typu. Můj XP, kolik stojí XP? 10, ok. A jestli to bude kámo podvod, se si zavešť 2. Toalet. Já nevím, nedaj. Uděláme si ještě. Já nemusím dělat. Bude hnedka. No jasně, kámo, ve zprávě si měl SMG. Chase. Tak no, podle mě to šlo. Má takovou nevýhodu, že má to. Hlava. Sice nevím, jak jsem to dokázal, ale to je jedno.
Doufajte, abych byl připravený. Dostal za 42. Zápeček to byl. Ale proč jinak s kabel s riflem ještě skryjou? Vlastně nějakou jinou metiku pod SMG, ač... Počkej, kámo, já vůbec nepoužiju SMG a tady do pistolka už umím, kámo. Čau. Čau. Nikam nejdeš. Krásně, zabil jsem. No, ne. Ale proč byl něčím SMG? A to začal spojovat. Kámo, ale co to má být? To jaký? On má huntingu. Co jiného má než huntingu? Kámo, huntingy. Nebo správně chápeš tím SMG a ještě kámo to. No tak lidi, já dneska už končím. Ano, tak ahojte.